Vapor Trail Hyper Offense Formation je hra na hrací automaty. Myslím si, že to bude letadlovka. Tak doufám, že mám pravdu. A ty paneláky vypadají jako z Aerofighters. To by mohlo být dobrý. Samozřejmě lepší než Aerofighters to být nemůže. Já mám ten obraz nějaký úplně nějaký hrozně hubená hra. A jako obraz hry je skoro v prostředku, tak já to asi nechám. Nevím, trošku to možná teda. Teď je úplně v prostředku, takže já to bylo. A vypadá to dobře, ta hra. Takový trošku jednodušší Aerofighters. No, jestli to bude tak nějak dobrý, podobně. Tak to bude fajn. Vybrat fightera. Necháme si... Počkat, tak si ho vyberu nahoru. Ještě nahoru. Jo, jsou tady tři, tak já si ho nejdřív toho prvního. Rychlost průměrná. Odstartuju z lodě. Jít na to. Tak, stačí jakhle držet, ale... Vykládám, že budu muset mačkat, aby to střílelo nějak úplně normálně. Tak potom mám určitě bombu. Aha, tak to nebude moc jednoduchý. Jsem se ještě nerozkoukal. Počkej, když hodím bombu, to je tohleto. Aha, to jsem čekal pořádný výbuch, no, ono to udělá nějakou obranu. No tak střílí furt jedním směrem, to by se dalo využít. Tady bude startovat vrtulník, to je sedmě. Jak to, že tenhle nestřílí jedním směrem? Já mám dva životy, tak na to koukám, nebo dvě životnosti vždycky. Ale vlevo dole. Ještě jednou mě můžou trefit, anebo to už znamená moje smrt. A ještě tam nabíhá ta obrana, takže těch mám nekonečně. No ale za celý level jsem ještě nic nesebral. Chci nějaký power-upy. Třeba to udělo. Ježišmarja, mi to hned sejmulo. No já jsem hodil v obranu s tím, že to nebyl boss. To byl nějaký poloboss teprve. No tak. No, není dobrý. To by bylo co? Taký speciální nesmrtelný útok ze zadu. Ale konečně nějaký power up. Power up, trošku širší střely. Tady něco je, to je boss, ale já se tam viděl ten power up jiný. Já jsem říkal, že to nějak seká, trošku se to zpomaluje. Ačkoliv se tady toho moc neděje teda. Já si hodím v obranu. Musím to tady takhle do něj navrtat, jestli mu to něco dělá. Nevím, jestli mu to něco dělalo, ale cípnu. Co bych řekl, že možná jo. Mission complete. Ale je to další boss. No a tam byl nějaký ten power up, který ke mně vůbec nešel a odešel. Takže máme druhý level a to je poušť. Teď by mě ještě zajímalo, co je tohle to zase sakra. Taký speed. Vlastně vzadu nepřítel. Co to je? Chcípni, takový tornádo ohnivý. Jestli ty levely jdou za sebou furt stejně, ať si vemu co si vemu. Nebo jestli se losujou. Nějak speciálně další speed, jo. Teďka už je to normálně ovládatelné. Že takováhle rychlost, dvě rychlosti si vzít a je to v pohodě. No, tohle jsou tanky, které neotáčejí ty děla. Tohle vypadá tak, že taky ne. Jsou sice větší, ale taky neotáčí. Tady letadlo něco mi dává. Do prčic. Já jsem si vzal nějaký blbosti. Asi to bude účinný, ale tím nic netrefím v životě. Jsem chtěl házet tu obranu. Tohle ne. Když už, tak mě to má zabít rovnou, že ani nestihnu nic. A ne, že v tu chvíli, kdy zrovna umřu, chci házet bombu.
chci se připojit. Když zrovna jelo nějaký velký letadlo, to určitě šlo zničit. No, poslední. No, takže hlavní problém byl, že jsem si vzal špatný zbraně. A hlavně taky, že mám malou rychlost, takže tady se podíváme. Speed střední. Tohle bude ještě pomalejší, že jo? No jasně. Tohle. Rychlá rychlost. Tak to si vemu, to bude zase slabý. Už tohle bylo docela slabý. Čím to, co je pomalý, tak to střílí, nebo má účinnější střelbu. Je, ono to střílí dozadu, což zrovna úplně nepotřebuju. No, ale lepší než nic a hlavně je to docela rychlý. Doufám, že ta speciálka je stejná u všech. Vypadá to, že jo, je tam taky napsáno roll. Takže to bude stejný. No, přijde mi to takový strašně schudlý, ta hra, protože co já tady mám, že jo, za zbraň teďka. Teď mám prostě ubohý dvojstřely. Jsem v půlce prvního levelu a mám tuhle nic. Au. Já jsem to čekal. Tam místo, abych hodil speciálku, tak čekám, až se to stane. No, chcípne a hned mě to sejme, jo, to už známe. Takže tentokrát jsem byl připraven. Ono to střílí tím hlavním dělem, když já jsem prolítávám pod tím. Ne, že by to střílelo v nějakém intervalu. A pěkně by tady rozjezdili teda. Ale ne, to je to takový gumový, ta hra. No, jsme tady u bose a hodím tu speciálku hned. Tak to je trošku navrtán, vidím, že mu to nic nedělá, takže to je k ničemu asi. Zbývá, než ho prostě takhle vykuchat. Tady to je těžší s těma raketama, takže to jsem si měl nechat. Tu nesmekal nosk na potom. Uf, radši se mu vyhnu, nebo mě ty trosky ještě zabijou, to nevím. Ale zkoušet to nebudu. Takže mission 1 complete. Takže bude ta poušť, doufám. Doufám, že opravdu ty levely takhle za sebou. Ať mám, co mám. Jo. No, akorát, že já nemám lepší střely. Takže to chci, okamžitě si to objednávám. A chci to doručit. A už tady něco máme doručený, ale to je rychlost, to jsem moc nechtěl. Jau. Ono ještě, když mě to trefí, tak já v tu chvíli nemůžu střílet, dokud přestanu hořet. Tam je právě nemám rád, když je tady pár nepřátel, ale hrozně rychle střílej. Bych radši, bych tam bylo víc. Nebo takhle. Že střílej hrozně málo střel, ale rychle. Bych radši, kdyby tam bylo milion střel, ale pomalej. No a přesně takhle s koncem obrazu hrozně vypálí a já nemůžu nic. No to tady. Hele, červené letadlo, jak to? To minule nebylo, nebo bylo? To bylo přece to, co se rozjelo, já se radši hodím, to asi tohle, aha. Jsem se ani jestli všimnul, že byl červený. To nejde zničit. Je to škoda. Taková hezká věc na zničení, ona nejde. Já tímhle nemůžu vůbec nic trefit, vždyť takový fluxátko celou hru. Dejte mi něco pořádného, ne? To bych chtěl moc, tady mě ještě zabijou, u bose, no. Ten teda nevypadá moc graficky pěkně. Tak tohle letadlo mě teda zklamalo. Já jsem za celou dobu nesebral žádnej power up. Jenom na rychlost. Možná mám něco rozstřelit, aby jsem objevil, jsem si nestihl všimnout ještě. Takže teďka zkusím to prostřední letadlo, který bude extra pomalý. Ale třeba aspoň bude mít nějaký rozptyl. Mám jeden máčk. Tak.
to přijde. No, konečně, ještě pomalý, mě zabila první střela. Ale aspoň něco se s tím dá trefit. Hraje to teda evidentně na účinnost, asi, no a hned dostanu power. Účinnost střel, ale na rozptyl. No, no takhle to má vypadat, rychlo hnedka, jak to, že předtím se nedostal. Možná, že jsem to netrefil, z čeho to vypadává. Protože jsem byl tak... tak úzký střely, se kterýma to nešlo. No vlastně, hned mý první, ty porušujou zákon letadlovek. Když jsem blízko u nepřítele, nemůže střílet. Pokud je to běžný začátečnický nepřítel, není to boss. Co to je, sakra? Special, tohožiši Maria. Já to mám na čas. Nebo proč to tam bliká dole? Jako to zametlo. Tak to bylo rychlý. To chci až do konce levelu. Já se mi líbí. To zameteme všechno. A myslím, že to bude na čas. Ale mi to nějak neubývá. Power. A nevím, jestli si to mám brát, jestli se mi to přebije na ty základní střely. To bych teda nechtěl. Dobrá. Ne. Ale ono to ze mě vypadlo. A mám to dál. Sakra, já jsem hodil speciálku a ono to udělalo něco jiného. Mám tu neviditelnost. No jenže já mám nějaký rakety blbý, co jsem si sebral potom, že jo. No ale jako všechno chcíplo, všechny moje životy. To je škoda. Nevadí. Takže tohle bude asi moje nejoblíbenější letadlo. S tímhle to dohraju. A tyhle ty střely nechci, dejte mi ty základní klidně. Já se... dobrovolně se degraduju. Ježišmarja, jsem ho zabil. Ještě lepší. Jsem ho zabil, on teprve vybuchoval a ten oheň tam ještě zůstal. A ten oheň jsem se sejmul. Sám dobrovolně. Když tady nedodržou ty nepřátelé ty pravidla. Domluvený zákony. To je těžký. Když bych se přiblížil, už by neměl střílet. On si dělá, co chce. No. V. Co je to V? To už se nedozvíme. Ale dozvíme, protože já se teďka budu připojovat. Ježíš, dělej. Nedozvíme, protože mi to utakoval obraz. A hnedka mě trefí tenhle ten blbón a během toho nemůžu se bránit. Taky dobrý. No tak to ještě je lepší. Bylo opravdu rychlý tohleto. Protože mám zase rychlost 0. Jo. No. Spíš tak. Minus 1. No a co mám asi dělat, když já nejsem vůbec ani rychlejší než ta raketa? Tohle je ale ošklivý boss. Tahle grafika se mi teda vůbec nelíbí. Takový hnědý nic. Musím vyházet i tornáda. A ještě blokovat střelbu. Takže tady budu týden. No, a co mám dělat proti těm raketám? Hodit v obranu maximálně. Jo, to byl povol boss, aha, ještě všemu. Tak boss bude snad hezčí. Musím hodit bombu. Budu v nebezpečí. Power up. Tak se mi to líbí.
To by to chtělo pár power-upů, abych viděl, jak ty zbraně vlastně vypadají, když jsou větší. Takže to se mi asi nepoštěstí, protože teď tady smete boss. Bomba. Bomber. Ne, to jsem nechtěl, myslel, že mi to dá další ten v obranu. Ale radši jsem použil. No a tímhle tím bomberem to mám tady zabíjet, jo. To by byl mnohem lepší ten rozprašovač, co jsem měl základní. To asi jo, je to účinný. Úplně blbě se s tím střílí, no, zec. Připojit. Zde je to flusko. Radši použiju na smrtelnost. Vlastně 10x si vystřel. No nic, nebudu to komentovat. Proč neumřít, když můžu hodit v obranu, že jo? To zajímavý, ale... Ty úkolní nepřátelé. Jsem přesně viděl, jak jsem do toho nalít. Připojit. Hodím do obranu, protože nemá smysl. Musím si tam... Hele, život. Shield up. Dirt, defender. Speed. Aby jsem to tam nabral. Vypadalo to země. Jak to, že co mě tam zabilo, když si jdu tady pro rychlost? Ještě jsem házel tu obranu. Teď už jsou tam jenom tady ty naváděcí ohnivý koule. Přesto dost teda nepříjemný. No, už to chci to. Mission 2 complete. Džungle. To je snad něco normálního. Ne, nebude. Zabije mě ze spoda. Já furt tomu nevěřím, že porušují tyhle ty zákony. Pak to takhle dopadá. Kdybych tomu věřil, tak se tohle neděje. Tam se nedá nikam prolítnout. Pravda, že jsem mohl teda hodit tu obranu. Třeba teď. Stejně mi to nepomohlo, protože trvá chvilinku jenom. Jasně, zapte mě. Mám úplně neúčinný střely, tohle to k čemu to je. Nějaký super zbraně. Konečně pořádně účinná věc, normálně. To bych si to představoval. Tenhle speed bych si taky představoval třeba i vzít jenom. Tak, naštěstí se mi to zadařilo. Šel se po mně, ale speciály tady ještě zůstaly. Ještě trošku žiju. Nahoře jsou nějaké speciálky. Do si vemu Defender. To až přijdu tady o tu zbraň, tak budu mít takový ty koule přes celý obraz, jo. Tohleto. O tu speciálku jsem přišel tak, že jsem hodil viděl v obranu. Tím přijdu o tu speciální zbraně. No, takže další připojení. Chtěl jsem teďka jsem chtěl hodit tuhletu
speciálku. Když všechno trvá tak o milisekundu špatně pro mě. Ježíš, další vlak už ne, pro boha. To je tím, co mám vyhýbat. Jako. Musím sejmout, no. Musím mu dělo jedno. 150 děl dalších je tady ještě. To je doufám boss už. Asi nebudu. To je další připojení. To nebyl boss. Vlastně, takže tady bude ještě něco horšího. Myslím si, že když tady bylo 150 vlaků, tak boss bude vlak. Nebudu na, v prostředku, aby mě něco nesejmulo. Já, to bude. To bude raketa. Doufám. Doufám, že odstartuje, že tam nebyla. No, už startuje a oni zezadu mě sejmuli. Ale to nesmí chybět. Nepřítel letoucí zezadu. Tady nic nevidím skoro. Vypadá to zajímavě. V prostředku přežívám. Nevím, jak je to možné. Je, oni mi rozbili celý ten spodek té lodě, který jsem chtěl tady s ním bojovat. Vypadá jednoduše. Takže tohle je jenom otázka času. To. To nebouchlo. Ježi. Ale já jsem mu to... Ne, nezničil jsem mu to. Protože tím pravým laserem potom už nestřílel. Jsem to dalo, dalo. Zase v té milisekundě jsem házel v branu, nehodilo, trefilo mě to. Už asi po mně. Šílenost, další připojení. Normálně bych ho třeba ubombil, že člověk připojí a ubombí ho. Když tady žádnou bombu nemám, tak nikoho neubombí. Ne? Musím na to jít fot ručně. Ani nevím, kam mám střílet, protože nestíhám koukat. Lasery mě sejmou. Jak to, že mi to neházelo speciálku, já jsem jí mačkal několikrát. Teďka hodím jednu. Ani neumřel, radši zdrhnul, no. Prostě ani nemá na to, aby se to zabilo. No divný, no. Mořské level. No, power. To je to. Power up konečně, pokud v hře. Pokud mi to nedá rovnou ten obrovský power up. Já bych chtěl třeba ještě jeden power up, tady ten, abych viděl, jestli se to ještě zvětší. Jestli tohle už je maximum. Ne, oni mi dají vždycky tenhle ten úplně největší. Ne, že bych si stěžoval. Tady skoro nikdo zase nevítá, co to zase je? Zameteno. Dávej rychlost, to se mi hodí. Tady nějakou zbraní, zkusím missiles, který dostanu až hodím bombu nebo až mě sejmou. To bude brzo. To sejmu teda. Co je zase tohle? Nějaký kamikaze šílený. Připojit, no, jsme došli k připojování. Mě se zmizí tohle toho za obraz, že jo? To je mizlo. Ale hned sejmuli. Zametu, zametu. Tak
tam, že tady zase vylítnou ty kamikadze ven. Zelený. Co je tohle Včko? To chci. Chci to V. Ne, to, totiž tím střílením vždycky změní. Tak si vám jde. Co bych si vzal. Aspoň tímhle jde něco trošku zničit. Nevím, abych to zabíjel tou normální střelou teda. Si za chvíli vyzkoušíme. No jsou tady zase ty zelený. Hráč dlouho neumřel, pošleme tam zelenýho, nevyhnutelnýho. Bude. Zase letí zezadu nepřítel. Power. Jsem tím jen zelenej, jasně. Tohle nezničit, jde. Tak to už je zoufalství, když tady, když hra začne posílat nepřátele ze zadu nebo z boku dole. Pak člověk si není jistý v bezpečnosti nikde, musí být v prostřed obrazu. To si zase nevystřílím, protože na to nemám klid. Což je ten bomber, že to je to, co nechci. Totiž nechci hodit pravý tlačítko, kterým bych hodil v obranu a přepnul bych se na normální střelu. To by byly ty bombři. Takhle když umřu třeba. No, to zase jede zezadu tohleto. No, ani tomu neuletím, ty střele. Letí to zezadu. No. Na život jsem si vzal ty zbraně a chtěl jsem se vrátit tam, odkud jsem vylít. To už byl bomber. A to mám za život vlastně jednou, že mě můžou trefit. Přesto už bylo bomber. Ta grafika je hypnotická, ale úplně. No zase zadní útok. No tohle to vůbec, když to nepodchytím od začátku, tak nemám šanci. Se opakuje tenhle ten bosácký nepřítel. A takhle ho krájím pěkně. Až moc, bych řekl. Ježíš, co je tohle? Kaponorka. Se rozdvojila, nebo jsem ji rozpůjel? Se toho vyhnul, nevím jak. Tomuhle už jsem se nevyhnul. Au. A nejhorší je, že já i kdybych utíkal někam jinam, se tomu taky nevyhnu. No. Tady si to vemu. No, kam před tímhle mám utíkat? Tohle byl úplně zázrak. No, jedna chcípla. To je to normální. Připojit. Musí tu zbrán. Když jsem tady dole, tak to ještě nějak jako jde. Když je daleko. To byl boss, aha. Oni tak nevypadalo. No, tohle je taky pěkný. Ty hitboxy jsou dost nespravedlivý teda, protože čekuje metr přede mnou, aspoň mi to tak připadá. No, to jsou jenom druhý speciálky. Tak se nic nestane, jenom mě zabijou, protože se tím zabývám. Počkat, to má společně vlastně ten název s tou formací. Si zjistím, že nějakým tlačítkem si tady měním nějaký formace. Útek zezadu, můj oblíbený, v konce bude pokračovat, takže já musím být někde v prostředku. Zabijou mě díky tomu. A to je hrozný. Porušený zákony, všechny možný, co existují v letadlovkách. Neútočit zezadu, ze spoda zezadu, rychle jak se objevím,
Když jsem blízko u nepřítele, všechno špatně. Velký hitbox. Tohle by ještě šlo, to jsou jako taková speciální letka, na kterou se naučím a vím, že tady bude přicházet a chodí tady dlouho. To je dlouhý útok ze zadu a nikde jinde, dobrý, bych ještě bral. Navíc, jak jsem obrovský, jo. Teďka, když jsem sebral ještě ty speciální rakety, nebo ten power up speciální, jsem úplně obří. To asi to má vliv na ten hitbox. Já bych řekl, že jo, tady nic hodného nebude totiž. Se nedá vykličkovat ničemu tady. Hlavně kvůli té hrozný pomalosti. A vím, že mám nejpomalejší raketu. Jo. Ale stejně i s tou by se to mělo dát hrát, že jo? To vidím, že už letím do smrti. Si tohle to chci vzít, tak jako normálně bych tady třeba hodil bombu, aby se to vyčistilo. Já si pozbíral, co chci a hrál dál. To nejde. A to hodím. A to ani nehodím. Chtěl jsem hodit bombu a nešlo to, protože si nemám kredity. Musí speciálku. Pak jsem chtěl hodit bombu. Ne. Jak to, že chcípnu tak rychle? To mě jako dvakrát trefí za tu chvíli. Jednou. Asi jo. Já přece normálně musí trefit dvakrát, abych umřel. Pavro, to je úplně na nic, jo. No, to co? Už na severu tisíckrát, počkat, já už nechci tyhle dobrý střely, to je moc dobrý na mě. A rychlost. Teď jsem o tom mluvil, když na severu tisíckrát rychlost, tak není šance. Když si zase vemu rychlou raketu, tak nemám šanci nic trefit, jo, s tím fusátkem, tam bylo. A furt ty samý nepřátelé dohromady, dokola. Jediné, co se tady mění, je pozadí. Občas nějaký ten boss nebo speciální nepřítel. Nechci, já to hodím, tak už budu mít normální střely, takže teď už mi to vůbec nepůjde. Když ty nepřátelé jsou asi různý, ale vypadá to furt stejně. Teda. Já mám přišpendlený oči jenom na těch nepřátelských střelách. Jedna střela na obrazovce, prostě. Smrtelno. Nejde. To nejde. No, jsem chtěl hodit bombu, jestli to vyčistí, jo, takovýhle maglajs. Samozřejmě nevyčistí, se vyčistím já maximálně. No, tady máme speed. Utočilo zezadu, zabilo mě to zepředu, ještě větší potupa. Hodím si obranu aspoň, když už teďka můžu. Zase tenhle ten blboun. Úplně základní nepřítel mě zabije. Z prvního levelu, který se tady furt motá dokola. Vyletí zezadu a zejména mě raketou, protože jsem velký jako prase z bukvic. Co s tímhle mám dělat? Máme si obranu. Tenhle boss vypadá jako první. No to asi taky bude on. Nebudou se tady teďka cyklovat všechny bossové. Od začátku hry. To ani nešlo, ne? Tam byla ta letadlová loď. No, tyhle to začnou sypat. Nemyslím vážně tohleto.
Ano, kdybych to náhodou přežil, tak ještě zezadu pošlou letadlo. Navádičky. Tuto navádičky. Ale nějaký nový bosisko. Když už se trefím mezi ty nepřátelské střely, tak mě to stejně sejme, protože hitbox je moc velký. Vidím tady obranu radši. Musím sejmout tady toho. A mám slepý náboje. Pravo chci sejmout. Házal jsem bombu, nehodilo. Radši hodím teď dopředu. Teď mě to zabije. Já jsem ho sejmul. Úspěch. Jenže moc mi to nepomohlo, protože já bych potřeboval no tak tomhle. Tady v té hře normálně bych se vyhnul všemu. V téhle hře se nevyhnu ničemu. No takže to nemá cenu, já si tady vidím nesmrtelnost chvíli, během toho budu chvíli žít. Tam je to hodit ještě normálně přátelé, aha. Pekl. Já nevím, já musím, teď jsem si vzal jinou raketu ještě ke všemu. Potřebuji zabít tady toho, tak. Potřebuji zabít tady ten předek, tak. Potřebuji zabít všechno, co tady zbylo. Tady to cíplo, tady ty lasery, au. Já počkat tady ještě, co? Tak zničeno. Zry tady do toho už jsem trošku střílel, tak si ho vemu. Ale zházal jsem bombou, nešlo. Zase jsem kundu špatně, ale ono to chcíplo. To bych chtělo naprogramovat, aby se tohle nedělo. Když mě něco trefí, tak ještě takový 50 milisekund mě to nic neudělá. A když do té doby nehodím bombu, tak teprve potom mě to zabije. To by byla dobrá funkce. Tak, je to tuhý. Počkej, já si tím jako dopředu chci vidět plamen vzadu, tak. Teď už se můžu hýbat. Teďka jsem v nebi někde, mám tu první raketu, takže nic netrefím. No hele. To jsem speciální, já si to nemůžu sebrat, dokud mám... Co mi to dalo? Nějaký jiný střely velký? Co, že budu mít zase ty plameny? A tohle je nějaký velký boss. To bude asi závěrečný. A jsem řval dopředu. Řval jsem dobře. No, a teď jsem zařval přímo. Zkoušet střílet tady do něčeho. Házal jsem bombu. Zkoušel jsem to prolítnout. Mám vždycky takový plány, ale vím, že tady ty moje plány nezaberou, jelikož mám hitbox 100 metrů okolo sebe. Takže něco... Teďka jsem házal ale předem. Tady je to přesně obráceně, tady mě to zabíjí už dopředu. Ještě než mě to vůbec zabije, tak už jsem mrtvý. Jsem chtěl tuhle tu raketu a teďka už je to jedno, radši rovnou hodím bombu. No konečně, sestřelil jsem jedno oko, který jsem zkoušel. To by ale nemuselo být těžký. To by nevypadá zlé. Au. A laser vypadá hůř trošku. Ano, vypadá. On tam ale předtím nebyl, ne? Nebo jo? Takže ne. Takže mám ty hodný ostatní koule, ohní. Tohle peko, tohle už není jednoduchý s tím laserem. Už neplatí. No to zajede na spát za obrác, abych to nemohl trefit, dokud mám obranu.
možný. Poletím na druhou stranu. Popodivu jsem to přežil. Kdyby něco mohlo zase umřít, ne? Třeba nějaký laser. Nebo tady ta blbost v prostředku. Zase mají prachy, mě zrujnuje. Tohle jsem asi nechtěl, tuhle raketu. No, aspoň něco jsem si dělal. Ježíš, ono to jede dál? To je normální, když to ještě nemám zničený. No dobrý, no. A co teď jako? Zajímavá taktika. Tady to má zavřený střílení. O, já jsem to prokličkoval. Nevím já. Tak to teda jako nevím, co tady mám dělat. Když nemám ani bomby, bych to tady nějak zničil bombama. Všechno je zavřený. Já jsem někde nahoře, když odevřený jsou dole. Tady jsou nějaký na boku. Tady střílejí ty červený bombičky. Tady do toho ničeho mám střílet. Myslím vážně. Myslej, oni to myslej vážně. Proč já si nechci brát pro tuhle tu blbou raketu? No konečně jsem to sejmul. Teď ještě na druhé straně, asi tak 300krát se připojit. Sejmul tady tu opičárnu, kde se musím trefovat do jednoho pixelu. Ani se nevidím. A když se vidím, tak stejně nemůžu utíct. Uniknout nějak. To chci plo. Po 150 se připojím. Vemu si tuhle tu raketu. Když tu jsem asi taky chtěl. Tady je něco bliká. To chci plo už. Tak rychlý. Se odvírají zase ty voka. Ještě nějaký laser. Všechno, celý letadlo odevřete. Málo. Nestihnu hodit. Konečně. Nestihnu hodit tu obranu. Očesal půl letadla. Ani nevím, kam mám střílet. Vždyť tady dole se něco dělo. Tak koukám, kdy se to tam objeví. No mě se smaží něco ze zhora. Nesem, proč tam nejsem, no? Tak teď je něco nahoře. Tam jsou dělička. Něco dole. Nějaký buční laser nebo co. Nahoře jsou dělička. Proč jsou tam dělička? Nevím, jak si mám vyhnout. Mně se tady něco objeví. Já do toho dvakrát pipnu a ono to zase zaleze. No tak to mi řekněte, jak se tomu dle mám vyhejbat. Třeba teď jsem se tomu vyhnul. Jednou. Po druhý už ne. Co si vemu, tohle to moje oblíbené letadlo. Jsem se, po druhý ne. Raketa mi sejmula, i když jsem ji viděl. A konečně po něm, no to byl strašný vůz. Tak jako kdyby postupoval podle toho jako ničím, tak by to ještě možná nějak šlo, ale on se tam klidně posune dál, protože ho ničím pomalu, když mám nula střel, že jo? No a, no co, poraď si. Ale, no co se děje? Není to už konec. Jako ten boss by tomu odpovídal teda.
A jedu znova. Že dohráno a jedu znova. Tak to dohraju ještě jednou. Na jeden duo. Silnou powera. Hodím obranu, aby mě nezabili. Protože na času se mi znova nabide, než si budu potřebovat. Řádný střely mám. Žádný zameták. No ty střílej ještě dvakrát tak rychlejš než na začátku. No. Bych řekl, že jo. No, protože na začátku to bylo vlastně jednoduchý. Trošku tou peču. No, tady bude ten Bobos. No, ten jednoduchý, že jo. Ježišau. Trošku mě zabil, ale nevadí, můžu pokračovat dál. Ještě můžu život. Tak zameteno. Tak pojďte další na popravu. Čekám. Vidíte se, co? Au. No, v pohodě. To vybral, ku podivu, teď už to nevyberu. No, tak to je konečná. Takže viděli jsme tuhle tu hru dokonce, teda. Ale moje nadšení na začátku maximum, později to klesalo až k nule. Bohužel. Vypadalo to na začátku jako předchůdce Aero Fighters, mimochodem nejlepší, nebo jedna z nejlepších stříleček na hrací automaty. Aero Fighters 1. No, jenže, možná to je nějaký předchůdce tohleto, jenže teda dopadlo to tohle. Tak to, co se mi tam líbilo, grafika je taková průměrná, nic moc, kromě té hypnotické vody tam v tom jednom levelu, to bylo zajímavé. Líbilo se mi, že se tam mění to prostředí, hlavně. To bylo na tom asi to nejzajímavější. Jinak teda... moc dobrá hra to podle mě není teda. Za prvý, ta kreativita v těch nepřátelích je strašně malá. Přišlo mi, že od začátku do konce hry se tam motají furt ty samý nepřátelé, možná trošku modifikovaný, občas něco nového tam přimítlo, ale to sem. A snažili se to dohánět jenom tím, že hrozně rychle střílejí. Nebo lítají ze strany dole, nebo přímo ze zadu. Ale teď mi to tady ukáže, co mám dělat. To jsem dělal blbě. Mám mačka, to bych střílel. Ono to ani neukáže. Dobře, no, tak mám mačka, tak druhým tlačítkem. To tam hodilo bombu a hned to vyplej, abych to náhodou neuměl. Takže náplň té hry celkem nudná, bych řekl. A právě to ukazuje tu starou hratelnost těch letadlovek, kde to dělali, takže je tam málo střel, ale hrozně rychle. Navíc ty letadla, které si vybírám, tak jsou strašně pomalý. I když mají různé rychlosti, já vyberu si... Já nevím, když si vyberu tu první, tak to střílí to na prd a rychlost to má taky na prd. Když si vyberu tu průměrně rychlou, tak to je, to byla tam ta s těma úplně minim... Nepočkat. To byla průměrně rychlá, tahle ta na prd se vším. A když si vyberu pomalou, už jsem si vybíral teďka nejvíc, tak to má aspoň nějaký použitelný střely dopředu. A rychlost je teda pomalá. A když si vyberu tamtu, která měla být rychlá, tak ta má střely úplně k ničemu, jenom flusátko rovně nahoru, o ničem, tím se nedá nic trefit. A střílí hlavně ještě za sebe, jo, to opravdu využiju. Už tam je takový úplně chaotický, přes ty nepřátelé. No a rychlost má sice lepší, ale k čemu to je, když nic netrefím. Takže výběr z těch letadel špatný.
Já jsem hrál teda s tou pomalou, která aspoň nějak střílí před sebe, protože jinak se to nedalo. Když tam vylítnou rychle jako obrovský letadla a hned jdou po mě a házejí po mě rakety nebo střely. Potřebuji se nějak bránit a ne tam střílet fusátkem, i když bych byl rychlejší. Ty power-upy to jsem nepochopil vůbec. Možná to bylo tím, že jsem na začátku střídal ty rakety a nemohl jsem nic sestřelit, když jsem měl ty blbý střely. Ale zkrátka ty power-upy tam lítaly, že tam skoro nelítaly. Co to jako je, když mám pomalou raketu, nebo když mám rychlou, tak ona je stejně pomalá. A potřebuji sebrat dvě rychlosti třeba a já je neseberu za dva levely. A power jsem tam neviděl třeba dva levely. Tak co to je? A to bych ještě chápal, že to nějak neumím hrát, neumím se střelit někoho, kdo mi to dává, třeba nějaká letka, když jí se střelím, tak mi to dá power up. Já jsem to nedělal třeba, myslím. To bych ještě pochopil, ale stejně to divný. Mnohem víc by se mi líbilo, kdyby tam byla vždycky přiletěla nějaká speciální raketa a tam mi dala ten power up, když jí se mu, nebo se tam ten power up objevil sám automaticky. A takhle, když se snažím a ve druhém levelu nemám furt žádný power up, tak on ničem. No to by byly power-upy, pak tam mám speciální power-up, který je zase ultra silný. Jsem ještě dvakrát tak větší s tou raketou potom. Ale aspoň to něco dělá. Ale zase na druhou stranu já o něj nechci přijít, takže nechci házet v obranu. Když hodím v obranu, tak to hodí bombu a tím se tím power-upem, toho power-upu úplně zbavím a mám zase normální střely. Krom toho ještě to sbírání těch power-upů, některý můžu střelama měnit na nějaký jiný a oni se ještě odpinknou pryč. Jenže hned tam lítají ty další nepřátelé, kteří jsou strašně nebezpeční. Nerespektují žádný nepsaný teda pravidla letadlovek. Takže já si ten power up ani nemůžu pořádně vzít. Musím je hned, pořád tam musím střílet, takže si ho pořád měním, i když bych chtěl něco jiného třeba. Je to komplikované. No a ta obtížnost úplně šílená, jo. Nejenom to, že tam střílejí všichni strašně rychle. A dělají ty podfuky, jako že lítají ze zadu a podobně. Když už se teda pekelně soustředím dopředu, co tam vylítne, abych hned na to zareagoval, protože u normální hry něco vylítne a já mám čas zareagovat. A tady ne, tady musím prostě rychle. Tak koukám nahoru, teď něco vyletí ze zdola a zabije mě to. Já jsem to vůbec nečekal. No ale kromě tohohle ještě ty bossové třeba. Některý ty další, jo. A hlavně ten poslední, to je úplně peklo. Tam lítá všechno šíleně to. A právě u ostatních her, kde mám normální bombu a ne tady tu speciální obranu, nebo jak to nazvat. Tak tam aspoň, když se stane takovýhle peklo, tak umřu, připojím se, nebo mám další život s bombama, hodím bombu, klidně hodím i druhou bombu, všechny bomby hodím. A vyčistím to. A je chvíli klidu a můžu něco dělat. Jenže tady se do toho pekla narodím a nemůžu hodit nic, protože nic nemám. Tam se nic nehází. Takže tam musím naházet 150 mincí, abych vůbec to tam nějak vystřílel. Ono to ještě na tom nezávisí a je to časově omezený, takže se to posune dál, když to ještě nemám vyčištěný, takže už vůbec to tam nic nemůžu trefit. Teďka u toho hlavního bosse tam jedna ta fáze byly ty červené rakety nebo bomby, který takhle vypouštěl ze stran. Z takových střílen, kde byl takový úzonkej proužíček, do čeho jsem měl střílet, abych to zničil. Šílenost. Příšerná obtížnost, nic moc grafika, hratelnost nic moc a nápaditost těch nepřátel taky u bodu mrazu, bohužel. Takže tahle hra mě bohužel nenadchla teda. Což je škoda. Ten hitbox tomu taky nenahrává, že jo, když na mě letí obyčejná kulka, kterou bych krásně obkroužil. Ale hned mě to sejme, protože tam mám nějaký obdélník okolo sebe, nebo možná ani nemám, jo, možná je to přesně podle té rakety, ale i tak, jak je velká a jak je to tak neohrabaný, tak mě to prostě snadno trefí. Takže za mě to není dobrá hra, bohužel. Teď nevím, dokonce přemýšlím, že bych tomu dal hodnocení odpad, to se ještě zamyslím. Ta grafika by nebyl problém, ale ta hratelnost teda, no uvidím, budu se nad tím muset ještě zamyslet. A dokonce asi teda bych to dal ten odpad. Tak je to stará hra, no 1989.
dobrý letadlovky začínaly většinou vznikat až za rok. No tak škoda. Mohla to být super hra. Já to teda vypínám. Sakra, teď se máme vypnout nahrávání ještě. A půjdu vylosovat hru na příště. Takže tady zapnu toto. Kameru posunu. Jak se to jmenovalo? Vapor. To tady odstraním. Kde pak to máme? Vapor. Tak. Odečteme posílení platform. Skopíruji si všechny platformy, které budu losovat. No a příště budu hrát z... z PlayStationa. Skoro tam byl ten NES. To bylo těsný na půl milimetru. Takže něco z PlayStationa. Kde máme PSX. Jsem na to zvědavej. Co to bude za hru? Jestli to bude něco, co znám, to jsem teda zvědav. Určitě ne. Tak, zvětšuj se, tak. A bude to hra, která se jmenuje... Road Rash. No tak to znám, to zná každý, že jo, závody na motorkách. Kde se mlátěj obuškama, bude sranda. A náhradník číslo 1. Fade to Black. To znám jako název. To je snad z PCčka nebo odkaď. Ale nikdy jsem to asi nehrál. Ani nevím, jak to vypadá, jenom vím, že se to často někde zmiňovalo. A náhradník číslo 2. Dance Dance Revolution Disney Mix. Ja, takže taneční hra, to teda nevím, jak bych hrál na klávesnici. Asi by to nějak šlo, no ale tyhle ty hry mi moc nejdou teda. Ani mi nepřijdou moc zábavný, na rozdíl od Beatmanie a podobně. Protože tady se jenom mačká do rytmu a nic to nedělá vlastně, jenom to nabírá skóre. Takže vylosováno máme. Tady na tom odkaze si můžete zobrazit seznam všech mých nahraných videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a získat tady odznak pod kameru s vaší přezdívkou a s nějakou schopností. Případně si můžete vybrat nějakou hru na přání, kterou zahraju bez losování. A ještě každý podporovatel si může vybrat platformu, kterou posílí a bude se častěji losovat. A já teda příště budu hrát na PlayStationu Road Rash. Na to si pamatuju, že ještě v televizi byly reklamy, nebo... No, někde na to, někde jsem to viděl. A že tam byly takový šílený filmečky a hrozně jsem to chtěl hrát. Ale to bylo všechno z platformy 3DO. Tak jsem zvědavý, jak to bude vypadat na tom PlayStationu. Skoro si myslím, že tam to bude asi horší o něco. A pak jsem to objevil, že je to jiná mize. Tam je to teda úplně... Úplně horší, úplně něco jiného. Nebo ne něco jiného, ale úplně, no, prostě Amiga, no. Ta na to neměla výkon, na takovou 3D hru. Takže uvidíme, no. Fade to Black, jak říkám, slyšel jsem, znám ten název, ale vůbec nevím, co je to za hru. A Dance, Dance Revolution, to bych si jak moc nezahrál, no. Navíc nevím, jestli by to YouTube vůbec povolil. To by asi nevím. To záleží asi na těch autorech s tou muzikou. Ani nevím, jestli to tady mám mít. No. No tak prošla i ta minulá hra hudební, co jsem hrál. Tam byl Smoke on the Water. No, nikdo neměl námitky. Tak uvidím. No.
Třeba by mě zabanovali. Takže příště na motorce pojedu. Jsem na tom zvědavý, jak to bude zpracovaný. Já teďka nevím, jestli jsem to měl i na originálním PlayStationu. Určitě jsem to neměl jako vlastní hru, ale možná jsem to měl někdy půjčený, takže to si asi vzpomenu, až to budu spouštět. Takže uvidíme.